Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Kouzelnou filmovou pohádku režiséra Martina Friče. Komedii o čtyřicátníkovi s nechuceným světem kolem sebe. Nebo příběh mladíka, který se musí rozhodnout mezi láskou a rozumem. Daš Bujan a Pandrhola? Co je vám, doktore? Nebo Keby som mal děvča? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.